Takže čau, vítejte u mého nového videa a v dnešním videu si řekneme 5 základních suplementů pro nabírání hmoty. Jako první tu máme určitě protein. Protein je skvělý na doplnění základních stavebních molekul pro svaly. Větší příjem bílkovin zmírňuje ztrátu svalu při delší době necvičení. Správné podání proteinu může zlepšit regeneraci. Na druhém místě máme určitě kreatin. Kreatin je jeden z nejbezpečnějších a nejlépe prozkoumaných suplementů na celém světě. Napomáhá tvorbě ATP, čím zlepšuje výkon při tréninku. Kreatin je skvělý pro nabírání svalové hmoty. Na třetím místě máme předtréninkový přípravek, neboli nakopávač. Vhodný nakopávač vám zajistí větší výkon při tréninku, lepší regeneraci a zároveň lepší prokrvení. Na čtvrtém místě jsou určitě vitamíny. Vitamíny zajišťují správný chod těla. Nejdůležitější pro nabírání jsou dle mého názoru vitamíny C a B, protože ty jsou zodpovědní za správný energetický metabolismus našeho těla. Pátý nejdůležitější suplement dle mého názoru jsou minerály. Každý minerál hraje v těle trošku jinou roli a často se z těla ven dostávají s potem. To znamená, že sportovci by je měli užívat více než normální lidé. Například některé jsou důležité pro naši hormonální rovnováhu a podporují testosteron. Pokud se vám video líbilo, budu moc rád za like, odběr, napište nějaký hezký komentář a mějte se krásně, zatím čau.